Metal Kombat je hra na Amigu. Je to z roku 95. Vypadá to, že to bude polská hra a na tři diskety. Takže otázka je, jestli to bude myšleno jako nějaká vážná hra nebo nějaká parodie jenom. Nastavil jsem tam lepší Amigu. Procesor 30 a nějakou fast RAM, asi 4 mega. Něco vpravo vidím, nějakou čárku. Jo, aha, tam vidím workbench, akorát už zmizel, akorát byl nějaký tmavý. Vlož disk 2 do stací diskov. Pochopilo to. To nějak rychle načetlo, to je nějaký divný, ne? To asi na tom prvním byl jenom crack. Na té první disketě. A na těch dalších bude takovýhle krásný černo. Tečka. Nebo to je, nějaký chlup na monitoru. Tak to nic, toho si nevšímejte. Vlož disk jedna. Marksoft. Hudba jak z Domana. Metal Kombat. Nějaký intro, se podíváme. Jenže polský, no tak to už vůbec nevím. Kdo odpálit raketu? Někdo odpálí raketu. Hodně raket. O to se smahlo. Něco se nestalo. Nějaký alert tam byl. Pozor, letějí rakety. Všechno zničili, to byl konec. Ale ne konec civilizace. Jak to? Počítačové systémy uruchonili fabriku. Zprovoznili fabriku asi nějakou. Produkce robotů začala, která. No tak hezky jsem to překládal, oni mi to ustřihli. Prostě začali vyrábět roboty. Povstaly dva systémy. Amiga a PC. Tak to je dobrý. Aminet. A PC centrální systém. Tak to jsem nečekal. Došlo na konfrontaci. Jak to, že Amiga má menší území? Co to má znamenat? To jsem teda zvědavý, co z toho vyleze. Tam to zbombardovali. Tam ty tankista teda takhle kosí, ještě nikdo, už ho zkosil někdo, robot mu vlez do ksichtu, tuny železa, nevím, se řítí k zemi asi, tady ta raketa, to jsou ty tuny železa. Ztráty nepřekročily produkci. Válka rozvoj systému způsobila. Ale něco. Aminet vysílá svoje masivní speciální jednotky. Misí.
Speciální mise, hele, to už jsem někde slyšel. Ale z reálu. Speciální operace. No něco s procesorem, no, teď jsem to nezachytil. No, něco se děje. Vytáhli balkón. Něco hodili dolů. To jsou lidičky, oni vyskakují. A tenhle hodil salto. To byl výsadek. Teď všechno záleží na tobě, asi. Já jsem úplný Polák. Doufám, že jsem amigista. Když je to na Amize. Přece nebudu hrát za stranu písičkářů. Podaj kód. Takhle, to přesně ono, to nejví. Metal Combat. No, grafika je taková trošku divná, tamhle ten Robocop hladí železnýho vetřelce. Nejlepší z nejlepších. To asi nebude příběhová hra. Opcie. Nějaký volby. Dva hráči, ježíš, on to bude pro dva. Pro jedno. Zvěk. Muzika. Ciza. Tohle budou asi zvuky. Zvěk jsou zvuky. Cienias. Mistras. Bojovník. Bojovník. Četář. Mistr. Já budu bojovník. To je asi obtížnost. A tohle bude asi zpátky. A kód nechci DOS. Jaký DOS? Chceš vyjít z metalkou? Nechci do DOSu. Do DOSu, jo. Omega DOSu. Tak start hry. Máme počítat. Povrot, test, střelnice, akce. Bylo to na akci, dáme akci. Když si můžu vybrat něco, co chci. Já si vyberu Kyborga, už je ten první. Ale tamhle vpravo dole není to ten z Hvězdných válek. R6D6, to je nějaká novější verze. Fidel F15. Ech jo. Dáme si tohle první. Ani to nedořek. Metal Combat. Já chci ty kameny. Informace, obrana bardzo slabá. Obrana je opravdu slabá. Ne, tak teď už jsem byl. Co to je? S tímhle mám válčit, jo? Kukvista. Tímhle mám vyhrát válku takovouhle pěstičkou. Co to je? Mám tři životy. Vidím, že mám nic. To je dobrá výbava. Ale nemůžu to nějak... Dobře. Tak já jdu. Tady jsou nějaký dvířka. Co je? Ono mi to jde samo. A už zase jdu já. A sakra, nepřítel. Jsem ho rozmontoval a zůstaly po něm trosky. To chci sezbírat. Tady něco leží, nějaký displej. Má to asi tak raz, dva, tři, šest, sedm, osm, devět, deset, jenom 12 pixelů. Aha, já vždycky dojdu nakonec v obrazu a ono to samo se to vrátí a popoleze a přijde nepřítel. Co to z něj vylezlo? Nějaký zamaskovaný nepřítel. A teď dva. No ale to, já nemůžu dělat nic jiného, než jenom tohle. Hezky. Ten výbuch je zničil. To je trošku propracovaný docela. A to, že tam zůstávají všechny ty trosky, je taky dobrý.
No teď ono to samo jde, samo se to zastaví, to znamená, že jde nepřítel. Jau. Šroubky z toho lítají. Kde mám jakou? Tamhle mám životnost vlevo asi. Co to je? Já myslel, že mi to bude bombardovat. Tam něco přilítlo. Moment. To mi... Já to chci. Já to vidím. Tenhle vysávač je zničím. Moment, umři. Já potřebuji tady sbírat raketu. Tak, a tady je raketa. Jo, já jsem to sebral. Je. Když dlouho držím, tak to hodím. No ale to jsem teda, nemůžu sebrat ještě tady něco? Jsem musel takhle dlouho držet dolů. Asi ne. Ježiš, jo, to je zase bonus, jo? Nějaká jiná. Mám jich nekonečno? Jo, tamhle mám, kolik vedle toho je ukazatel takový neviditelný. A ze zhora ubejvá, kolik toho mám. No, že to nemůžu vzít. Tak když už něco mám, tak si nic jiného nememu, jo. Já to vyhážu. A to budu házet týden, tak ne. No tak to tady prostě nechám. Uvidíme. Kdo? A to bouchlo. Kdo ví, jak jsem to sebral vlastně. Homolko. A já můžu dělat kopání? Moment, já chci zkusit kopání. Držím a dám doprava. Můžu kopat. Já zkouším, nechte mě. Co je? Mě poslal na měsíc. Jak to, že najednou střílí? Aha. To mě zabil dva životy. Jsem se tady učil kopat. Když držím doprava, šikmo dolů, dozadu, šikmo nahoru, no nevím, co to je, jenom nahoru je skákání, šikmo nahoru dopředu, hrabání šikmo. Zajímavý. Jsem měl vědět dřív, než jsem tam látil jenom pěstičku, ale zatím to stačilo. Hele, jsem někam došel. Akorát ztráta dvou životů, no. To není moc dobrý. Ničitel robotů typu KU-47. Kód Banzai. Samý A. A tamhle dole to blikalo. Já jsem došel o kostičku doprava. Nevím teda, proč musím vždycky dojít doprava, aby mě to zase vrátilo. Jej, oni mi to sebrali. Homulku, rozmontuju, šroubky z něj padají. Ta noha je lepší než pěstička. No takže já jdu, teď to samo jde zpátky. Zase to jde zpátky kousek, zase úplně zpátky. Takže jdu předu. Já zkusím takhle napíchnout. Třeba to k něčemu bude. Zajímavý. Zajímavý boj teda. No, zase to jde samo. Furt to jde samo. Teď se to zastavilo. Já zkusím takhle nakopnout, nebo vyhodit nahoru. A nakopnout. Vyhodit. A on mi dal hlavičku. A nakopnout. Ježišmarja. Au, to už je smrt, když mě odstřelí. Já ho taky teda napíchnu. No, tak asi. Nevím, jestli je úplně nejlepší systém. Teď musím takovou dálku.
takový masakr tady. A oni mi neposílali žádnou zbraň, ta raketa byla dobrá. A mě, že mi předtím poslali dvě. No tohle už neumlátím přece, co když to zkusím takhle postaru. To není dobrý asi. No, jsem mrtvej. Poslední život. Chci pryč. Oni se zabíjej, jsou blbí. A je po mně. No jako je to takový propracovaný, ale ta akce s tím bojem je teda horší. No jsem se nestihl ani připojit, to bylo tak rychlý. Já už jsem na šrotišti, no. No ještě mě dodělá, i kdybych náhodou ještě žil. No. Jsem měl blbýho robota. Tak kolik jsem nahrál? To se nedozvím. Musel hodinu čekat. Radši jdu dál. A nevím, na jakou obtížnost jsem teda hrál. Bojovník. Mistrs nebude jednoduchá. A budu věřit tomuhle. Akce střelnice, tam budu někde asi testovat střílení, tady nějaká zkouška. Povrot. Musíme povrot. To je návrat. Test. Zkusíme test, ať víme, co to je. Si vemu mikroba. Mám ještě něco. No to je asi pro dva. Si vybírá druhý hráč. Já nechci. Co to tam je za golema? Já když mu skočím na hlavu, tak ho to zabijí. Taky dlouhý oheň. Čuchání k pásu. Čuchnu k pásu. To nevím, k čemu je. Přijde takhle blízko. To bylo zlý. Jsem to udělal, kvůli ten velký blesk. To asi blikal on, protože já sám to nedělám. Potřebuji nějak rychle jet. Šikmu nahoru dozadu. No on takhle dlouho tam s tím fouká, když to netrefí. No a teďka nevím, proč. Někdy to takhle bliká. Má poslední život. A ten golem tam kouká proč, jako. Doufám, že potom nevyleze. Já se nemůžu jíbat, když foukám. Jak to, že ho to předtím ugrilovalo a teďka nic? Já nevím, co to má znamenat. Ne, ani ho to netrefí. To je blbej u toho, který hodinu čekám, než to něco udělá. A ještě ho to netrefuje. Přehodil. Ještě žije. Což mu šlápnu na hlavu a tím ho zabiju. Jo. Golem na to. Takže ještě žije, to už má už teda poslední teďka život, když už nemá žádný srdíčko. No, má je takhle ukuchám, to bude rychlý.
tam zkoušet nějaký plameny. Tak. A je konec. Má nějaký useklý ty hlášky. Co mi zdá ale, že je nějaká chyba. Možná jsem tam použil moc rychlou Amigu a ono to nějak... Ono to nějak... usekává. Takže tohle bylo jenom pro dva, vyzkoušet si co a jak. A tady... střelnice. Cvičná střelnice. Asi mám jenom ty žlutý, víte. Nechci defi toho nahoře, toho velkýho. Hele, horší. To je furt ten samej. Takový cvičej obří terč. Blbě, že když já střílím, tak ono se mi to zpomalí a nestíhám sledovat tady ten terč, co letí. Ty zvuky od někaď znám, nějaký jiný hry. Co to sakra? Si musím vzpomenout. No, asi si nespomenu. Rozhodně tu hru znám. Hele, oni jim jdou ustřelovat hlavy. No, teď ne. A tam tomu jsem ustřelil hlavu. Ruku jsem ustřelil. Tak teď mi bude vrtat hlavou, z čeho jsou ty výbuchy. Moje energie. Koukám, že asi prohraju. To pozadí nejde zničit. Už to tady tak hezky bouchá. Už asi docházejí. Tam nějak málo. Asi jsem je sejmul. To z čeho jsou ty výbuchy? Nějakou hru, kterou hraju, znám, protože ty výbuchy znám. Já bych si vzpomněl možná. Ne, nevím. No tak tohle byla střelnice, která mi nasadila brouka do hlavy. Počkáte, já jsem mohl dát ten kód, že jo? Ban za i. Ale to budu mít zase tam toho robota určitě, ale nevím, uvidíme, co to udělá. Můžu si vybrat. Takže tohle už jsme taky viděli, vemu si kyborga. Jo, takže já jsem, ne, tak já nevím, kde jsem, já jsem myslel, že jsem, jo, dobrý. Dole vlevo v tom čtverečku to byl první level, teďka bliká napravo druhý. A pak půjdu tou dlouhou nahoru. Pak doprava a pak tam bude nějaká cela. No to bude asi všechno na jedno brdo, ty útoky. Akorát, že je jiná postava a jiný animace. Tenhle ten útok, jak strašně pomalý a strašně dlouho má nataženo. Nevím, k čemu to je dobrý. A jak to, že mám jenom dva životy? No, ty parchante. Teď jsem mu dal otočku. Se z toho ten větrák nespamatuje. Začnu rovnou otočkou. To bylo rychlý.
otočku. A líbí se mi, že oni i jako fyzicky na sebe padají a poškozují se. Zřejmě i mě teda, ale je dobrý, že jeden tam je a druhý mu spadne na hlavu, tak ho to zraní. Ale grafika teda, to je level já. Koru těch... těchto humanoidů. Nebo něčeho, co vypadá jako... živej člověk. No jak mám zabít tohodle? Jau? Mě odeslal napravdu boží. Kiko patláma. Žije ještě? Já už myslel, že se natahuje. Teď? Dejte mi rakety, ty se mi líbily. A už jsem jich zabil dost, už by mohl být další level, abych dostal kód. To bych toho chtěl asi moc. Prčic. Co kecáte? Asi, že brzo umřu. To vím i bez nich. Kiko patlámo, no a je po mně. Kiko patlámo. Ježiš, nešahejte. Já, oni šahaj. Nemůžete dělat jiný útok, než tohle šahání, proboha. Když já na něj nedošáhnu, já mám jenom tu nohu nejdelší. Připojím se. Ale to jedu to samý, že? Já jsem chtěl jinýho robota, někdo, kdo může šahat dál. Já nevím, co proti ním, protože... jako můžu maximálně vyskočit, ale to taky moc daleko neuteču, ale můžu jim skočit na hlavu. No, to možná můžu vyzkoušet potom. Teď je větrák. Homukl. Kiko patláma přijde. Dva homokly. Vyřešeno. A Kiko patláma. No to nejsou oni. Jsou. To jsou Kiko patláma. Skočím jim na hlavu, to bude bezpečnější. Tak. Kolik mám? No, dost. Zatím žiju. Víc než polovina životnosti. A zase Kiko patláma. Ty nemám rád. No, ještě mě to kuchne. Ty parchante, nedávaj mi hlavičky. Kdyby ho to aspoň odkoplo. Není dobrý. Já skáču. Homokl, Kiko patláma. Oho, no, už jsem na měsíci. Co s váma mám dělat asi? Normální pěstovku? To stačilo? Ježiši Maria, já tam zkouším nějaký speciality. Já je to tady. Parchante, skoč! Jak to, že ještě nežije? Už nežije, konečně. No, jedno srdíčko a nula života. Kiko patláma přijde, já to vím. Ne, tady budou tyhle krabice. A Kiko patláma taky. Hezky, to je úplně kung fu chmat. Já jsem chtěl skočit, ale ono se mi nedařilo. Počká, tohle je větrák. Homokl. Homokl je jednoduchý. Kiko patláma to schytal. Co tam odvírá? Počkat, já nechám, ať se tady pozabíjej.
Tak. Jak to? Vždyť tady žádný kikopatláma není. Že bych to říkal já. Já mám nula. Ne, už tam byl poslední. A dál nevím, co bylo. Dál jsem ještě nebyl. Ještě jednou se připojím. S touhle postavou už mi to jde. Tak pojďte, větráci. Homokl přijde. Cože? Tak vůbec nevím, co to znamená. A jestli to říkám já nebo oni. Já jsem myslel, že oni to říkají. No to musí říkat oni, ne? Proč bych to říkal já? Přijde větrák a řeknu kikopatlámo. Nedává smysl, ne. No, proč oni se rozdělili? Já jsem chtěl zpátky skočit na něj, jemu na hlavu. No, tak hezky mi to předtím šlo. Kolik jich tam je, když předtím tam měli být dva jenom? Ne, to nepůjde. Ne, já jsem nechtěl jít dál. To je blbý právě, když skončím u konce v obrazu, tak ono se to automaticky posune na další nepřátele, no. Ale ta kopačka dolů je dobrá docela. Na dálku v otočku. To je nějaký tvrdší teďka. Takže ho nezabil ten výbuch. Takhle šikmo bych mohl nahoru pod běrák. Tohle je dopředu, tohle šikmo dolů, tohle používám. Potom tuhle, to je zadní. Šikmo dozadu, dolů to nic nedělá. Šikmo dozadu, nahoru. To dělá tady to dlouhý držení, co nevím k čemu je. Půl hodiny tam s tím čumí. Pod běrák ještě zkusím. Tím už mám nula životnosti. Takže nejdřív v otočku, potom podběrák. Ne, tak ten vůbec než natáhne podběrák, tak už je dávno po něm. Jo, no co s tímhle? No to z voce se nedostanu. Homokl. Jediná tato šikma, noha dolů, něco dělá, no, ještě mi spadnou na hlavu a je to tady. Ještě vůbec nevím co. Takhle ze zhora šikmu dolů. To na mě machruje nějakým nožičkem, ale nějak mu to nejde. Se úplně nedostane na moji úroveň, hele, to je nějaká chyba. Nějaká jeho nedokonalost. Mám furt nula. Ještě jeden život. No, mě to odřízlo. Omokl. Au. A mi pomáhá je zabije. Ne, nešahat. Tohle je bezpečný, tak tyhle už umím vyřídit. Ale úplně blízko k ním chodit nemusím. Jo. To je jejich nevýhoda, tohleto. Našel jsem jejich slabinu, au. Au, do prčic, takhle blbě. Ještě jednou, pak si vám někoho jinýho. No ale tak znova, tenhle ten podběrák, to je tak strašně pomalý, že já to vůbec nestihnu udělat. Oni mě k tomu vůbec nenechají jako čas. Tohle to nevím, to bych mohl vyzkoušet, ale to je asi blbost. Proč mám takový ty na nohou bufy?
Tady jsem předtím zabil takhle otočka a druhá otočka bylo po něm. Vylít z něj nějaký dráp. No. Teď jeli dva větráky v sobě, ale minule jeli tři. No, dva v sobě a jeden vzadu. Ještě všemu se mu netrefil. Se tam pořezali. Tohle ta šikmá kopačka dolů, ta je dobrá, ta je rychlá a docela funguje. No, už jsou tady. Funguje na něj taky tohleto třeba, jako na ty plechovky. Nefunguje. Jau. Zkusím tu... No ne, to ani nenatáhnu tu ruku, když tam tu dlouhou držící. Já chci radši ty plechovky, na ty už vím jak. Ale tady na ty jsem to taky zkoušel trošku ze zhora šikmo. Sice mě trošku zabíjeli, ale furt to možná trochu nějak šlo. Ne, mně se to nepovedlo. Zabíjej mě. Mě nezabíjej, hele, to je asi taktika na všechny. Jsem o milimetr vejš než oni a oni s tím nic neudělají. Už jo. Už se to naučili? No, ale jde to. Jde mu spat na hlavu. To by dám v otočku. A už je to tady. Ale na tyhle to funguje. Au. No, mokl. Ježíš, on je odřízne. Podběrák. Se mi poved. Já nemůžu třeba běhat? Nemůžu. Rakety mi nedají, aby se mi to povedlo tak hezky jako na začátku. Se do toho dalšího prostě nedostanu. No. Nejhorší, když takhle prováhám tu šanci. Tak. Zapte se. Ten patláma, ať už konečně zhebne. Jdu pryč. Řezej mu do zad. No, mě zaříznul. Ještě mám život. Zařízněte se. Už je tam jenom jeden? Ne. Jo. To přežiju. Tentokrát se cítím, že to přežiju. Jo, tak tady už jsem nebyl. Mám šanci to přežít. Mám půlku života, nula životů. Ježišmarja! Co děláte srandu? Hele, on je přijel. Hodnej, hodnej, tak se mi to líbí, zajetě. Rošlapej je ty parchanty. Co se stalo? Já jsem teďka koukal. Moc si do toho někdo sednul. Hele, tady jsi zapomněl tohodle. Zaprčic. Dobrý. Co to? Jsem uskočil na hlavu, když byl ve vzduchu. Rošlapat, rošlapat. Tak. Tak, dobrý. Dobrý. Jo, ale teďka ho musím zabít. Jo,
Jak to, že z toho vypad? Já jsem ho chtěl skopnout a ono mě to zabilo. Ne, tak hezky mi to šlo. Už jsem mohl být dál. Ale nechápu, proč on, jako on dobrovolně sám od sebe z toho vyskočí, nebo co? Tak to jsem tam mohl klidně ještě chvíli čekat. To bych ale stejně nepřežil, on by mě dodělal. To je škoda. Já musím někoho jinýho, třeba bude lepší. Pak zjistím, že hraju celou dobu na nejtěžší obtížnost, bych se vůbec nedivil. Takže tady toho Fidela. Ten má jenom tři nohy, to asi nebude moc bojovník. A nebo naopak jo. Já jsem si tam nedal kol. To nechci. Přece nebudu dávat, ale zase bych... Počkat. Jak to, že já dostával... Nebo začínal jsem se dvouma životama. Když byl kód Banzai. Takový normální. To mě nějak nezdá, že by to bylo přesně, že jsem jeden ztratil a pak jsem dostal takovýhle kód. Zkusím tohle od začátku. Počkat, třeba neumřít. Kopačka. Podběrák. Šikmá noha dolů. Normální mlácení. Tohle je jako otočka předtím, tohle je nějaká ale delší, se mi zdá. Šikmo dolů dozadu nic a nahoru je ta nejpomalejší. Držící. Tak to je úplně to samé, akorát to má jinou grafiku. Řekl bych, že tohle ta otočka, tohle, že vypadá, že je to daleko, ale no, možná to bude trošku dál. Jedna rána, je to tuhý. Skákej mi na hlavu. No, tak tady ten level je asi úplně jednoduchý, protože do každého stačí jedna rána. Ahu, porchanky. Si dovolujete moc? Jsem na něj šáhnul víkem. Hodička, teď by mělo přilítnout nějaký to, páso, co to, jak to? Nějaký ten bonus měl přilítnout. A ne, nepřítel. Jo, už je to tady. Mohl bych si vzít až tam ty další, abych viděl, jak vypadají. Že to bych musel vědět, jak se to sbírá. Je ono jich je tam víc? Já vždycky skrčím se, on vystřelí. Já to neumím sebrat. Asi naposled, co jsem kdy sebral věc. Já jsem se takhle skrčil. A najednou to mám. Šikmo dozadu dolů možná jsem dal, že by. Teď to zkusím, jestli si to budu moct vyměnit. Skrčit a šikmo dozadu. No jo, je to tak? A co to dělá? Úplně to samý, akorát jiná raketa. Proto ten chmat nic nedělal. To není chmat, ale to je sbírání. Třeba bych mohl sebrat i tady ten... Nemohl. Zabít. No, tyhle rakety by se mi hodily na ty kikopatlámy tam. Byla pohodička. Za krk hezky dostal raketou. Ještě jo. Jo, vy budete střílet? Tak já taky. Mám trošku lepší laser. Doufám všechno. No, takže. Žádná ztráta života.
Aha, to je zajímavé. My jsou ty hesla rozdělený podle toho, kolik mám životů. Ale jako negenerovaný, jsou prostě vymyšlený, protože teď je tam zase Commodores. Commodores. Commodores, 2M. No a teď mám 3 životy, takže nevím, jestli s tímhle, ale rozhodně se dostanu dál. Aspoň si věřím teda. Škoda, že mi nenechali ty rakety. To bych si věřil víc. Tak, 2 větráky přijdou. Teda 1, potom 2, nebo 3, jak se rozmyslej. Trošku na mě šáhli, ubrali mi milimetr. Ale furt mám život k dobru. Kdyby po každý takhle odlítli, když je trefím, by to bylo dobrý. Že to se neděje. Teď se to zrovna docela daří. To bylo dobrý. A to byla výjimka. To 3 tam jsou. Vyřešeno. Ale co s tímhle teda? Na to musím zase takhle šikmo. No, ono je to jenom tak načasovaný, že já se skrčím, on sekne mimo, a já se skrčím, on sekne mimo. Takže vůbec nemusím být o milimetr nad ním. Nemlaď do mojí krabice. Ten mě tady bude ošahávat. Sakra, to nevypadá dobře, tohle. Vy se tam pozabíjejte. Já si tady odejdu. Já jsem odešel úplně, úplně daleko. Až ho to sejmulo. To ne, tady nebudu. Skočím a šikmo dolů. No jo, to je promakaný, to chce složitou taktiku, tohleto. Se tam pozabíjeli. A já jsem ještě nestratil. Jak to? Víte, já jsem umřel a mám furt 3 životy. Co se to děje? Nebo mě tak hodně vyhodili do vzduchu? To ne, ne, to už jsem umřel. A je to tady, rošlapávat budeme všechny. Tak, hezky. Já nevím, jestli on do toho naleze, asi jo? Umři. Tak. Rošlapej všechny. Tak se mi to líbí. Čekat, co bych ho nechal, jako aby víc do něj nalezli. Aby ho to z toho třeba sundalo nějak, ten výbuch. Že oni neumřou u něj. Já ho používám jako zbraň? On je to nepřítel. Dnesky si tam rošlapal, ještě větrák. Tak. Ono sundal. Prčit, ale dobrý. On z toho vysednul. Sakra, jsem si splet chmaty, jsem ho chtěl nakopnout do držky. Tak. A teď si do toho vlezu já. Doufám, že mě to nezabije, že se toho dotknu. Vybouchlo to, ale nezabilo mě to. Tak dobrý. A tentokrát nestratím ani jeden život. To je možná tím, že jsem si vzal tuhle krabici. Disk 3. Je heslo. PC do VC. Písíčko do záchoda. To je dobrý kód.
Jo. Se tam nahrává jenom ty jiný zvuky. Sakra, to je zase nějaký šácí věci tohle. Nemám rád šácí věci. Toto. Slyšel jsem dobře šroubky. A už jsem na měsíci zase. A zase mi to neubralo život. Jsem nějak očitoval. Jak to, že ještě žijete? Snad nejde. Ten ve mně nic nedělá, ten, co je ve mně, snad. A ten druhý jo. Kdyby mohl umřít, ne. No, už jsem zase tuhej, už mi to ubírá životnosti. Teda životy. Ků a šroubky. No, ty asi nikdy neumřou, tyhle ty. On je se mnou tady ten nemoc. Už není. Už je tuhej. A jestli budou takhle tuhý všichni, tak to teda nevím. No, konečně něco mu tam bliká. No, to je jenom mrtvola aplikací. Ale zkusím to sebrat stejně. Nejde. A teď jich přijde 50. No naštěstí to bylo normální. Normálně těžký, ale jenom protože tam byly dva. Army of Doomp. Armáda blbů. To nevím, jestli si zapamatuju. Pcdovo, co si zapamatuju, to je lepší. Armáda blbů. A sakra. Tady už asi nefunguje krek. Ne. Zrovna jsem se někam dostal. Tak daleko to asi nikdo z těch krekrů nehrál. Páne bože. To ne. Když už jsem se dostal tak daleko. Ach jo, co teď? No teď se zbývá jenom vypnout. Nebo zkusit jinou verzi. Se podívám, jestli mám nějakou jinou verzi. Tohle bylo třeba zajímavý, jo, že normálně je dlouhej level a teďka byl jenom na jedné obrazovce, kde byly dva tuhý nepřátelé. Je to trošku něco jiného. Vyčkat, takže to zkusím. Metal Combat. Metal Combat. No, zkusíme to. Tři diskety. Počkat, musím napsat heslo. Tak. Mrsknu to tam. Zapnu si obraz. No, vypadá to stejně teda. Tak to mi nepomůže. Mi chcete říct, že to nikdo nehrál takhle daleko. Víte, to je třetí level, nebo co to bylo? Čtvrtý. Tak vidím workbench zase. A nevidím myš. A můžu s tím hejbat. Workbench screen, já to vidím, i když je to tmavý. No, tak to aspoň vyzkouším teda ty další postavy.
Tahle plechovka byla nejlepší. No, jak čemu mi to bude, jo? Když ta dál se stejně nedostanu. No, tak to je blbý. Ale já bych musel najít někde nějaký manuál na netu a opsat tam to správné číslo. Načítá to. Tam jsou ty dlouhý intra, že jo? Disk 1. Ten nejde přeskočit. Co escape? Jde. Nejde. Co je? Jde? Divně teda. Army of Doom. Ty dva hráči dostane tam jako dva na tom bojišti. Pak taky musím ještě vyzkoušet. Zvuky. Cienias. Mistras. Bojovník. Nehraju náhodou na nejtěžší. A když tak jsem profík, tak proto to dělám. Takže Army of Doom. Bylo tam off. Doufám, že jo. Vemu si toaster. Pak zbývá tam ten R2D2 a tady to R6D6 nebo co to bylo. No. Předposlední level. Tak to nepůjde. Tak to budu muset od začátku nebo PC do VC. No. Abych vyzkoušel aspoň ty další postavy. A nebo že bych se ještě podíval na internet. Jestli tam někde manuál najdu. No, kde najdu nějaký internet. To asi nebude, že? Jak se to jmenuje? Metal Combat. Amiga Metal Combat Manual. Návody, pravidla, nastavení, obtížnost, very easy, very hard. A že by napsali jako, co je co, to ne. A jak to, že to tady mají anglicky? Chmaty, stojící blok. Tady nějak moc chmatů. Skrčený blok dolů a šikmo. Skrčený kick. To nějak hrozně strašně moc kopů. No to je jedno. Ne, počekat, to není. To je Mortal Kombat, ne? To je Mortal Kombat, ježišmarja. Já si říkám. Johnny Cage, co tam dělá, sakra? Nějaká parodie. Metal, proč mi to hledá Mortal? Jasně, zadává Metal do uvozovek. Metal Kombat. Rozumíte tomu? No. Teď to teprve nic nenajde. To asi manuál nebude.
Zkusím první odkaz a když tady nic nebude, manuály nejsou. No tak smůla. No takže já to takhle spustím. Vyzkouším ty poslední dvě postavy. No, zrovna mě to začalo bavit, akorát tam byl nějaký boss nebo něco. Zkusím toho toustra, potom tamto robota a tím to skončím. No. To zkusím urychlit. Jestli to nevybouchne. No to urychlení někdy moc. Je to urychlení jako blázen, ale. Asi jo. Zrychlíme. Že by to bylo tím escapem? No jo. Akorát, že člověk zmáčkne escape a pak to asi sekundu čeká a pak se to teprve vypne. Takže kód. PC do VC. No to je vlastně jedno, tady nemusím. Můžu si nechat tuhle obtížnost, protože chci vyzkoušet jenom robota. Tady vypadá jako, že tenhle ten robot je vybraný na začátku, protože tak jako hodně svítí a ostatní jsou tmaví. Ale vybírám si tou divnou blikací věcí okolo a ještě by mě zajímalo, proč tam nemám celý obraz. Protože to tady nemám naladěný, ale jsem koukal, že jako na šířku je dobře, ale na výšku je blbě. Výhoda s tou Amigou. Každá hra má jiné rozlišení. A teď to zase neuvidím. Na tu chvíli, na to už ještě uvidím. Já jsem to nedal pro jedno. Aspoň uvidíme, jak to vypadá pro dva. Doufám, že tam budou oba najednou. Že jo. No jo, to je dobrý. Dlouhý útok. Ků a šroubky. Podběrák. Hre! Jo, to už je po mně. Oni si ho vůbec nevšímají toho druhého, ten by je mohl krásně masit. No jen co jsem to řekl, to snad není normální tohleto. A co řeknu, to se splní. To jsou věci. Ků a šroubky, to jsou věci. To je hra. Tak, tohle jsem rozšrouboval už. Co ho tady mlátíš? Já ho můžu taky mlátit, to není dobrý. Ne, on jde prostě po něm, nedá si to vymluvit. Podběrák ze zadu, to jsem ještě neviděl. A ještě mě to zabilo, to je taky zajímavý. Z druhé strany. Jsem chtěl jít z druhé strany. My jsme umřeli. Je tohle to možné. Nechci se připojit. Chci tam toho a pro jednoho. Metal Combat.
No ani nevím teď kvůli tomu, že se to zaseklo, kde jsem se umístil. Ale to je vlastně jedno. Tento bude úplně neporazitelný určitě. Co je? Jsem tam dal trojku? Ne? Tři? Myslím, že na začátku tady ten rámeček byl úplně vpravo ke kraji obrazu a teď je tam kousek mezery. Vidím, že já to? No to nepůjde. Tak počkej. Jedničku tam dám. Ještě tam dám, ono to chvíli trvá. Už tam je. Teď tam dám trojku. No mi to nechce. Teď tam dám dvojku, třeba jsou nějak obrácení. No. No já ani to neví, jakou to chce disketu. Tam dal dvojku, je to? Nebo oni jsou možná provozený, to je taky možný. No ten je ošklivej, zlatá moje plechovka. Podběrák jazykem. No moje šikmá noha, tady nic moc. A daleký útok. Já to ani nevidím přes to barevný to. Nějaká vytahovací raketa z krku. Tohle je ten dlouhý útok. Tak jsem mu slíznul. Homokl. Jdou oba v sobě, to je takový divný. No to je všechno. No. Takže to by byla hra Metal Combat. Je to taková ta novější hra, ale taková amatérštější. Grafika hrozná teda. Vzadu se snaží být nějaký renderovaný obrázky, i to intro a všechno. To je v pohodě, ale tady to, co je ručně kreslený, to je, jak kdybych to dělal já, takže to mluví za vše. Ale je to propracovaný, líbí se mi, že ty nepřátelé tam zůstávají, ty jejich trosky. A taky, že spolu kolidují, když já mu spadnu na hlavu. Ani nemusím kopat nic, prostě jenom tím, že na něj spadnu. A nebo nepřítel, když spadne na nepřítele, nebo na mě, nebo na kohokoliv, tak se prostě poškodějí. Takže to je super. A celkově mě na tom baví to, a to je takový neohrabaný hrozně, ale baví mě na tom to, že se člověk dostává dál, někam pokračuje v té mapě, ale hlavně první dva levely, první je úplně jednoduchý, na jednu ránu všichni umírají. A ještě tam člověk dostane zbraně, aby se to naučil. Druhý je už takový normální těžší. Ale potom je tam prostě něco úplně jiného, že je tam jenom jedna obrazovka, nikam dál nejdu, jsou tam těžký nepřátelé. A potom by tam mohlo být zase ještě něco dalšího zajímavého. Stejně jako tam přišel ten obrovský robot. Takže tohle mě tam zajímalo. Kdyby to bylo furt jenom takhle dokola, jenom jdu a takhle nesmyslně mlátím tyhle ty samý, nebo trošku jiný nepřátelé byly by těžší a tak, tak je to nuda. Ale takhle je to zajímavější. Navíc tam mám spoustu těch robotů, se kterýma můžu hrát. Ale zase na druhou stranu podle mě, no nevím, jestli jsou všechny stejný, asi každý má trošku jiný dosah nebo možná rychlost něčeho. Protože s tou plechovkou se mi hrálo nejlíp. A vypadalo to, že ona došáhne dál, než ten kyborg předtím, který tam dělal tu otočku docela kratší. No ale když mě potom ty nepřátelé dostanou třeba do rohu a já nemám kam utíct, tak kolikrát se mi stalo, že jsem prostě nemohl vůbec nic dělat. Jsem chtěl vyskočit pryč, to nešlo, protože mě hned srazili. Utíct taky nešlo. Udělat nějaký jiný útok než tu šikmou nohu, která jakž takž jediná se dá dělat, protože ta je rychlá. Ale všechno ostatní, on než natáhne tu ruku nebo cokoliv, tak než to dokončí, tak už ho dávno bijou a zase mu to zrušejí. Takže to moc dělat nejde. No ale jinak zajímavý, no. Takže, no ale jako bez toho kódu se dál nedostanu. No takže nevím, co tomu budu dávat za hodnocení. Asi nějaký průměr, no, i když je to škoda. No. Ale zajímavý, no. Na tři diskety.
Dokonce pro dva na jednou. A to se mi líbí, že když je to pro dva na jednou a ten nepřítel vždycky musí po někom jít, ale on je tak trochu blbej, takže jde po jednom a nechá se mlátit ze zadu tím druhým. To by mohla být ta největší sranda, že jeden by prostě utíkal a druhý by je tam mlátil ze zadu vždycky. A on by se potom nalákal na toho druhého a zase by je mlátil ten první. Jo. Takováhle spolupráce. To je bonus, když to jde vždycky takhle pro dva na jednou a nejenom na střídačku. A nebo vůbec, když to nejde. Takže já bych to skoro hodnotil jako nadprůměr, i když je to takový divný. Ale začalo mě to bavit, no. Zrovna v tom nejlepším to skončilo. To je škoda. Takže já půjdu losovat hru na příště. To máme tady. Nejdřív ten Metal Kombat 20 odstraním. Metal. Tady ani nikdy nebylo. Metal Mutant. Odstranit řádek. Odečteme posílení platform. Tak a jdu losovat, z čeho budu hrát příště. A bude to PlayStation. A co to bude z PlayStationa? Tak tady, asi to bude něco, co neznám. Protože tam je většina her, který neznám. Doufám, že to nebude něco, z čeho se mi dělá špatně zase. Gundam Battle Assault 2. To zní jako něco japonskýho. Gundam. To mi něco říká. Nebyl to nějaký japonský film? Nebo podobně se to jmenovalo? A taková série různých filmů s robotama. Docela pěkný. A nebo nějaký podobný název. Povidím, jestli třeba to bude podle toho. Podle toho filmu. Kdo ví. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou. Můžete si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude teda PlayStation a Gundam Battle Assault 2. Druhý díl, takže asi první díl měl úspěch, takže to asi nebude úplný nesmysl, ale kdo ví, no. Někdy jsou ty vývojáři tak zapálený, že i když je první díl úplná blbost, takže udělají dvojku. Ale pak z toho třeba někdy vyjde zase i dobrá hra. Takže uvidíme.